tak já tady v tuhle chvíli mám velmi zajímavého hosta. Já nemůžu ani říct hosta, protože Alenka je vlastně stálice taková ve všech písničkách z Kasína, protože ačkoliv všichni interpreti se střídají, tak Alenka je tam stále a stále. Já mám přední trému, protože ona je velká moderátorka a tak říkám možná trošku hlouposti, tak se omlouvám, ale mám z ní velký respekt. Takže Alenko, ty seš vlastně opravdu u všech těch písniček z Kasína. Máš třeba nějaký díl, který se ti zaříznul do paměti, že třeba se tam stalo něco takového, co prostě nejde zapomenout, nějaký průšvih, to by nás, totiž to diváky nejvíc zajímá. No tak zatiaľ som našťastie teda na všetkých týchto dieloch, že by sa stal prúšvih, ako je to po vašom, tak to sa celkom nedá povedať. Ale vieš, ako je to, že režisér mení a technika mení. Takže stala sa nám taká troška nepríjemná situácia, že práve keď spievala Adelka a Milan, duo Adamis, tak práve vtedy nám trošku zlyhala technika, ale naši chlapci od techniky sú tak skvelí, že oni to tak krásne potom zakamuflovali, že to diváci televízni nevideli. Ale tak vieš, no, na to si spomínam. Inak musím povedať, ja neviem, s takou radosťou alebo s takým dobrým pocitom, že našťastie zatiaľ sa nám nič také strašné nestalo a zatiaľ to klape tak, ako to má. Já musím ocenit, já myslím, že i vy to oceňujete při každém tom vysílání toho pořadu, že Alenka je vždycky perfektně připravená a že o těch interpretech opravdu řekne i třeba nějaký zajímavosti, které jste doteďka nevěděli. A ty si to vždycky tak sama připravíš krásně, jako načteš si to na internetu, nebo jak se připravuješ? Přiuč mě trošku. Ale Mára, tak ja teba naozaj učiť nemôžem, veď ty si 100%, ja mám zase vzor v tebe, ale ja pripravujem sa sama na to a tak snažím sa tak, že po väčšine tých interpretov požiadam o priateľstvo na Facebooku. A vieš, to sa tak nepriamo dozvieš, aj to, čo by si možno oni nemysleli. Ale áno, áno, ja si ich dám ako priateľov a tam sa kadečo dozviem, alebo teda si naštudujem na internetovej stránke a snažím sa to robiť tak, že aby teda sme aj nejaké pikošky o nich vytiahli, aby to nebolo stále len o tom, čo pripravujú a o tom, čo je nové v ich hudobnom živote. Takže snažím sa to trošku robiť do takej sféry. No určite, mne sa to práve moc líbí. Víš, ja som taková, ja si vlastne ani moc pripravovať nic nemôžu, pretože ja som taková neřízená střela a ja, i když to třeba nejak pripravím, tak ja pak to zapomenu a proste jedu tak, jak mi zrovna, jak sa říká, zobáček narost a jak zrovna mne to v tú chvíli napadne. Takže ja moc obdivuju, že proste to říkáš takovým přehledem. No teď tady vyměňujeme poklony, že jo, to je takový, ale je to potřeba někdy, však je to hezký, že jo. Ale tak vieš, no ja nemám až takú asi bohatú tú slovnú zásobu, aby som si mohla dovoliť tak o všetkých tých interpretoch. Možno vieš, ty s nimi prichádzaš viac do styku. Tak vieš o nich viac tak zo života také iné veci. No a ja keďže s niektorými sa vidím vlastne v relácii poprvýkrát, tak nechcem byť taká akože úplne nepripravená. Tak snažím sa trošku pripraviť. No a tak. Ja verím, že diváci to určite oceňujú, pretože seš moc príjemná, moc bezvadná v tom. Tak ja dúfam, že hodláš pokračovať ve všech ďalších dílech a oblíbila si třeba některého interpreta vyloženě. To je strašně těžké, já ti to už taky řeknu. My totiž dneska, jak to uvádíme s Miňem, jo? S Miňem, řekl jsem to s Miňem. Ano, ano. A řekla s Miňou předtím. S Miňom. S Miňom. Já jsem řekla s Miňou. Ano. Tak třeba jsme se ptali diváku, víš, jestli mají nějakého oblíbeného a oni, no vás a vás, jakože nám nechtěli nás zarmoutit, chtěli nás potěšit a říkali, že nás mají rádi, jakože kvůli nám přišli. Ale vůbec to o tebe takového nic nechci. Máš třeba, určitě jsi tady, jako jsi Slovenka, že jo, máš třeba nějakou oblíbenou zpěvačku nebo zpěváka, který teda můžeme znát samozřejmě z televize Šlágr? Tak já musím povedať úplně úplnou pravdu od srdca. Moje srdce si velmi, velmi získal Franta Uher, Olinka Baričičová a Piňa Koláda. Samozrejme, že nechcem to teraz povedať tak ako oni, že aj teba, lebo už by to vyznelo by to nesprávne, ale ja to myslím naozaj úprimne. Ale Piňa Koláda, proste to sú baby do koča, do voza, aj do auta, tak jak som to o nich povedala. Ja som s nima teď točila pořád Černá nebo Bílá, nedávno teda, a myslím, že ten díl sa taky povedl. My sme sa tak nasmáli a bolo to tak spontánní, tři baby, takže věřím, že tahle písnička se líbí, teda jejich písničky se líbí nejen tobě, ale i divákům, takže nějakou konkrétní písničku ráda bys poslala od nich. Od nich konkrétnu, no to si ma teraz troška zaskočila, ale... Tak oni mají teď skvělou písničku, slyšela jsi tu Superman novou? No, tu jsem ještě nepočula, to se přiznám, a tu by som chcela, bože, budem velmi ráda. Takže Superman a Piňa Koláda a
Dobre. Alenka se s vámi taky, ne pro dnešek, ale teda ne loučí, ale prostě v tuhle chvíli jde pracovat, jo? Majte sa krásne a držte mi palce, aby sme to dotiahli do úplného konca, bez chybičky.